Vážení a milí diváci, dovolte, abych vám představila muže pro nás velmi vzácného, láskyplného Sri Swami Vishwanandu. Buďte u nás vítán. Dobrý den. May we welcome a loving person, loving being, Sri Swami Vishwananda. No a samozřejmě jeho pravou ruku, tlumočnici Kateřinu. Taky buďte u nás vítána. Děkuji. S vámi vy působíte v Evropě přes 10 let. You are living in Europe and doing your mission in Europe for more than 10 years now. Yeah, next year will be 10 years actually. Příští rok tomu bude 10 let. Když se vrátíme úplně na začátek vašeho působení, If we come to the beginning of your work, of your mission, kdy jste vlastně začal více či méně veřejně působit, předávat vaši krásnou energii, lásku nebo energii, která přes vás proudí? when did you start to when did your mission start to involve people? When I was actually everything started when I was 14 years old. Všechno začalo, když mi bylo 14 let. To jste ještě In byl na Mauritius, Mauriciu? not in Europe. To byl na Mauriciu, ne v Evropě. Jaký byly pro vás ty začátky? How were the beginnings for you, Pro vás osobně? personally? For me personally, it was natural. Pro mě osobně to bylo něco přirozeného. Whereas for the people around, Ale pro lidi it was okolo different. mě, ty to Especially vnímali, for my family, Ty to for vnímali my jinak. parents, hlavně mom moje and dad. rodina, moje rodiče, Because it's life changing. protože se život změnil. Especially when people start coming. Zejména když k nám začali přicházet lidé. I remember once I came home, there were like a queue of people wanted to meet me. Pamatuji si, že jednou jsem přišel domů a čekal na mě zástup lidí, který se mnou And my chtěl mom was setkat. just sitting in a corner, didn't know what to do. A moje maminka seděla v koutě a nevěděla, co má dělat. So it's like this. Takhle Vy to jste na bylo. to byl ale předem připravován vašimi mistry, které se personifikovaly, které se vám zjevovaly? You were getting ready for your mission through your masters who were personified. Well, I think you see, you're born for certain things in life. Víte, Everybody is born for a certain dharma. Jste That's what we zrození call a certain duty in life. za jistým účelem, za jistou povinností, dharmou v životě. And once your duty presents itself, A jakmile si potom uvědomíte vaši povinnost, there is this flow of love, následuje which make everything easy. proud lásky, který všechno usnadní. And of course, through the blessing of the masters, which is very important. A samozřejmě také milostí mistrů, která je velmi důležitá. And my master Mahavtar Babaji was always with me. A můj mistr Since Mahavatar Babaji byl vždycky se mnou. since small, actually. Už odmala úplně. Pro vás samozřejmě ty světy byly přirozené, že jste si povídal, že jste byl propojen s různými světy a povídal jste si s bytostí, která nebyla fyzicky přítomná. It was natural for you to communicate with a being that is not in physical form. Když jste o tom vyprávěl, ale třeba svým rodičům, bylo to pro ně složité pochopit to? When were you talking about this with your parents, for example, was it difficult for them to understand? Well, you see, when you were small, you talk something like this to your parents. Víte, když jste malí a mluvíte o něčem takovém s vašimi rodiči, It's a child's fantasy. tak si myslí, že to je prostě dětská fantazie. I remember once I said to my mom about Mahalakshmi. Pamatuji si, že jsem jednou své mamince vyprávěl o Mahalakshmi. And you see the Hindu deities, they are very fancy. A víte, hinduistická božstva jsou velmi, velmi krásná, líbivá. But nevertheless, they hide deep secret behind. Ale the nicméně aspect. mají v sobě hluboká tajemství, aspekty. Even if they are born Hindu, to understand the mystery behind that, many people don't know about it. A i když se zrodíte jako hinduisté, tak ne každý hinduista pochopí to tajemství, které se za božství skrývá. Especially if you see you're born and you see things naturally. For me personally, it's so natural sometimes to see them. Když se třeba zrodíte do nějaké kultury jako hinduismus a vidíte ty věci, tak se vám zdají úplně přirozené. But in a child mind, you think that everybody else see also. Ale když jste dítě, tak to, co vidíte, tak si myslíte, že vidí i ostatní. And then when you talk to people, then you realize, oops.
there's something. A teprve, až když mluvíte s lidmi, tak potom si uvědomíte, aha, možná to takhle nebude. And since small, probably in the last interview we had, I was explaining, since small I was different, which my parents, it was a shocking things for them. Já už jsem byl odmala jiný, což bylo pro moje rodiče trošku šokující. Už jsme o tom vyprávěli v minulém rozhovoru trošku. You see, in Mauritius people believe. Víte, na Mauriciu lidé věří. But normal, simple way. Ale je jako přirozeným způsobem, jednoduchým způsobem. And my parents also. Stejně like tak this, moji rodiče. And here they got a son which is since small like crazy for God. A teď se vám narodí syn, dítě, který je od malička blázen do Boha. So wherever they will look for me, I will be either in the church or in the temple. Vždycky, když mě hledali, tak jsem byl buď v křesťanském kostele nebo v hinduistickém chrámu. So which were not normal for the surrounding. Což pro okolí nebylo zas tak normální. Especially when I was small, I used to gather all the children, the surrounding, all the same age. Když jsem byl malý, tak jsem měl ve zvyku zavolat kamarády mého věku. And we used to sing the name of God. A zpívali jsme společně jméno Boha. And we used to do prayer, but simple, childlike. You know? Modlili jsme se, ale takovým dětským, prostým způsobem. But for the parent, I think it was just like a child play. You know? Takže myslím, že moji rodiče to všechno vnímali jako dětskou hru. Já tam dám takovou malou vsuvku. Vy jste první host, který si pamatuje nejenom to, o čem jsme se minule bavili, a to už jsou 4 roky nazpátek, ale co jsem měla na sobě, jak jsem vypadala. I must say you are the first guest who remembers what I am wearing, what we were talking about, and it was more than 4 years ago. Velká poklona vám. We appreciate it very much. To vypovídá o tom, že máte velký zájem o lidi, jako takové. We perceive it that you have a big interest in people in general. Milujete lidi. You love people. Well, if you love people, that's the most important thing. For my life, love is something which is very important. Milovat lidi je něco velmi důležitého a pro mě osobně je láska to nejdůležitější. It's one thing we talk about it, but another thing is to be and live it. Jedna věc je o tom mluvit a druhá věc je to žít a jí být. You know, there's many people who talk about love, Je but spoustu lidí, kteří o lásce mluví, when it comes to live that love, it's mostly a judgment. ale když přijde k tomu jí žít, tak potom zjistíme, že je to jenom nějaký I předsudek. love you because either I get something from you or you are like this or like that. Miluju tě, protože dostanu něco na oplátku, nebo protože jsi takový nebo taková. But when you love from the heart, Ale it když doesn't milujete matter ze srdce, how the person is. tak je úplně jedno, jaký ten člověk je. You just love the people. Prostě toho člověka milujete. A už od samého začátku jste věděl, že půjdete cestou lásky? Nebo jste se pak rozhodoval sám podle vlastního cítění, uvážení? Did you know from the very beginning that you are going to take the path of love, of bhakti, or was it your decision? To jsem se vás minule ptala. It's not a decision really, but you have a choice. Nebylo to rozhodnutí, jako Because neměl bhakti, jsem the volbu. path of devotion was always, like I told you, my parent was never in that direction, but they believe. But me, since small, I had a pull towards that form of devotion. Jak jsem již říkal, moji rodiče sice věřili, ale u mě to bylo tak, že jsem věděl, že tou cestou půjdu. Že mám svou cestu. So it was always there. You know? Vždycky to tam bylo. Šel jste asi potom svou vlastní cestou a možná Mr. Babaji vás opustil? Nebo vy jste Did you take your own way and Mahavatar Babaji left you? Was it like that? Well, you see, like I said earlier, you're born for certain duty. Jak jsem And říkal, you're born, like in the Bhagavad Gita, Krishna said, he put you in the womb which will help you, guide you on your way. rodíte se s jistou povinností a vždycky se narodíte do lůna toho, kdo vám pomůže a tam, kde dostanete pomoc a vedení. So like that, the Lord have put me on that path. Stejně tak
umístil i Bůh i mě do toho místa, které mě vede. Of course, under the guidance of Mahavtar Babaji. Since what I can remember, he was always there. Mahavtar Babaji mě vždycky vedl a co si pamatuju, tak mě vždycky vede. Ale vy jste se vlastně stal sám mistrem, sám guru. But now you are a master, now you are a guru. Máte svou cestu lásky. You have your own way, the path of love. Vaše cesta se jmenuje cesta oddanosti. The name of your path is the path of devotion. Myslíte oddanost lásce? Is it a devotion to love? Devotion to God, devotion to love. You see, jedná se o oddanost Bohu, oddanost lásce. that love have different forms and different aspects, different names. Láska má mnoho názvů, mnoho podob, mnoho aspektů. Často se lidé ptají, co je to vlastně láska? People are often asking what is love A jestli mají právo na lásku. and if they have the right for love. Everybody have a right for love. Každý má na lásku právo. And this question of what is love, you see, everybody have their own ways and opinion about what is love. Co se týče otázky, co je láska, tak každý má své vlastní vnímání a vlastní názory na to. One love is how the world perceive love. Jedna věc je, jak svět vnímá lásku. Doesn't mean that it is not love. It is love. A to neznamená, že by to nebyla láska, to je láska. But within there is also another kind of love, which is a universal love. Ale uvnitř toho se nachází ještě něco jiného, vesmírná láska. And through that universal love, we are all connected. A touto vesmírnou láskou jsme všichni propojeni. That's why in the Bhagavad Gita, Krishna said, Vasudeva Kutumbakam, which means the world is one whole family. Proto Krishna říká v Bhagavad Gitě, svět je jedna velká rodina. And what makes us this one family? It's not the blood. A co nás dělá tou rodinou? To není krev. It's not from where we come from. Není to, odkud pocházíme. But it's this recognition which each one Je to uvědomění, inside. poznání, je to to, co uvnitř cítíme. Sometimes you meet people, you are from here, you go somewhere, you meet someone, but you have a recognition. You know that person. Někdy se potkáte s cizím člověkem, který může být z opačného konce světa, ale máte poznání, že ho znáte. What is this recognition? Jak se to stane? You have never met that person. Nikdy jste ho nepotkali. It is this recognition of love, because it is the heart which is talking to each another, to recognize each another. Je to poznání lásky, jsou to srdce, která se spojují a poznávají se v lásce. Co radíte lidem, když se vás ptají, nebo když se vám svěří, že přestali věřit lásku, protože ten osud s nimi tak nějak zachází tak, že lásku neprožívají ani v té fyzické realitě. Vůbec prostě, že ztratili kontakt s láskou. Co jim radíte, jak se mají navrátit k lásce? What would you advise to people who would tell you that they lost love, that they don't believe in love anymore because of some circumstances in life? What would be your advice? Well, one should never be, how to call it, one should never think that one have lost love. Člověk by si nikdy neměl myslet, že by lásku ztratil. Sometimes experience of life make one feel that one have lost love. Někdy se stane, že okolnosti života člověku způsobí to, že přestane věřit lásce. One can't lose love because life itself is love. Ale lásku nelze ztratit, protože život je láska. Jaký mají teda potom ti lidé najít, kteří mají pocit, že se odpojili od lásky, že nežijou lásku, že ji ztratili? How should these people find love? They should firstly see what they want. Nejdřív by si měli uvědomit, What co are they chtějí, looking for? co hledají. Because very often people don't know what they are looking for. Protože velmi často lidé vůbec nevědí, co hledají. Once they know what they are looking for, then everything becomes easy. A jakmile si uvědomí, co hledají, tak všechno bude jednoduché. Je podle vás možné a snadné žít lásku na všech úrovních tady na zemi, jak teda tu nejvyšší, tu božskou, tak tu prostřední a až tu fyzickou. Do you think that it is possible or easy to live different
forms of love here on earth, meaning physical love and the higher forms of love? Yes, very much. Ano, myslím si, že je to. Love is not limited. Láska není něčím People omezená. try to limit it, Lidé se ji snaží omezit, but it transcends everything. ale přesahuje všechno. Well, you are in a body, Sice jste v těle, and that you have a mind, máte and the mysl, mind understands love in a different way. a The mysl, body understands love in a different way, mysl chápe lásku různými způsoby, tělo chápe lásku různými způsoby and consciousness understands love different way. a vědomí ji chápe také různými způsoby. And if you can unite all three together, A kdybyste dovedli sjednotit všechny tyto tři, then you have divine love. tak potom budete mít božskou lásku. Kéž by to bylo cílem, snad je to cílem planety Země, lidstva, dokázat sjednotit všechny ty tři formy lásky. May this be the goal of Earth, to unite all these three forms of love. Well, this is the goal for life. Tohle to je cílem lidského The života. dharma, the duty of being incarnated on this earth. Dharma toho, kdo je inkarnován na zemi. To unite, to find yourself. Najít sám sebe. To find and realize what are you really here for? Are you here just to live a life, mundane life, waking up in the morning, go to work, and come back home, eat your dinner, then go to sleep? Animals do the same. Uvědomit si, kdo jsme a proč tady jsme, jestli žijeme pouze světský život, jestli se vzbudíme, nasnídáme, jdeme do práce a potom jdeme spát, tak tohle dovedou pomalu i zvířata. But how long can somebody carry on like this? Ale jak dlouho chcete takhle pokračovat? Life is more than that. Život je víc než jen tohle. If life becomes just that routine, Pokud se stane život jenom touhle rutinou, life becomes boring. tak potom bude nudný. But that's what people do, People work throughout the week and they look forward for weekend. Weekend they will go, what they will do? They will go pub, party and so on. Přesně And tohle once lidé it's dělají. finished. People always live in the future. Lidé žijí přes týden, chodí do práce, těší se na víkend, o víkendu možná třeba si zajdou do hospody a potom se těší na další věci. To je to, co lidé dělají. Žijí v budoucnosti. Why it have to be only for the future? When you look, people go to work. Proč bychom měli žít jenom v budoucnosti? The mind is always focusing at when they will have holiday. Lidé chodí do práce, ale mysl se soustředí jen Then na they to, can relax. kdy budou mít dovolenou a kdy No. si budou moct odpočnout. Why you have to think, when you have 3 weeks holiday? You have to relax now. Proč se chcete soustředit na to, až budete mít prázdniny? Prostě se You see, uvolněte people teď. the thing is that people don't live in the present. Problém je, že And the lidé now. nežijí v přítomném okamžiku. That's what make them sick, Proto jsou nemocní, make them not be able to open up also. proto se nemohou otevřít. Když pozorujete vývoj lidstva, tak my jsme právě ve fázi, kdy teda vědecko-technická revoluce relativně velmi pokročila, ale pokročilo i určité sobectví, uzavřenost lidí. If you are looking at the evolution of people, we must admit that now the technology is at very high level, but concerning personality, people are proud and so on. Well, that's true. Ano, je But to there's many pravda. people also who is searching for the truth. Ale musíme si také přiznat, že je spoustu lidí, kteří hledají pravdu. Technology is very important, Technologie je také velmi důležitá, but the most important is who created this technology. ale nejdůležitější je to, kdo vyvinul tuto How technologii. great technology can become, Jak veliká může být ta but it's technologie, still men control. ale je stejně ovládaná lidmi. You can have the latest computer, for example. Můžete mít This is nejnovější the last creation, počítač, nejnovější stvoření. So nothing goes without computer. Teď už bez počítačů nic Everything is nefunguje. computerized, no? Všechno je počítačováno. But computerized, without electricity, will never work. Ale ani počítače by nefungovaly bez elektřiny. So it's you who plug it and you who unplug it. To jste vy, kteří ji dávají do zásuvky a kteří vytáhnou ze zásuvky. Já tím mířím tam, že všechno, co se děje, je svým způsobem v pořádku, ale
ten jediný a největší problém, který lidstvo má, je nedostatek lásky ve své podstatě. My personal opinion is that everything is all right, but I think that mankind is lacking love at the most. Everything is fine. Všechno je v pořádku. You're right about that. To máte pravdu. And love, like I said, that's one thing that I talk about. That's why I remind people of. A o tom, co jsem mluvil, připomínejte lidem lásku. You know, it's not about finding love elsewhere. Není to o tom, aby hledali lásku jinde. People always try to find love somewhere else or in somebody else. Lidé se vždycky snaží najít lásku někde jinde nebo v někom jiném. But in reality, it's within themselves. Ale ve skutečnosti se nachází uvnitř nich samých. They choose to love, then they can love. A teprve, když oni si vyberou, že chtějí milovat, tak potom přijde. If you don't choose to love, you will not be able to love. Pokud neuděláte tu volbu, nezvolíte, že chcete milovat, tak potom ji nenajdete. No, you are not happy because of somebody else. Přece nejste šťastní kvůli někomu jinému. You are happy because you want to be happy. Jste šťastní, protože chcete být šťastní. Then you will be really happy. A potom budete opravdu šťastní. Je to paradoxní, ale toto je možná pro každého z nás to nejtěžší. It may be a paradox, but it is the hardest thing. Milovat sám sebe, milovat To love ze sebe ourselves, to love within a ourselves, nehledat to venku. and not to look it outside. Yeah, because people, the mind, make one perceive only that there's perfection in somebody else. Ano, lidská mysl je té povahy, že dokonalost hledá v někom jiném. But that's where spirituality Proto come. existuje duchovnost. Where it tell you, yes, there is this love that you see, but see it firstly inside of you. Aby vám sdělila, že láska je nejdříve uvnitř. Perceive it here. Vnímejte ji uvnitř sebe. How you can perceive it in others, you have to perceive it also here inside of you. Jedině tak ji potom budete moct vnímat i venku. Because due to what you have inside, there's a projection that you can see. Všechno, into others. co je projikováno na venek, tak je jenom odrazem toho, co máte vevnitř. You know, remember this verse in the Bible where Jesus said, don't judge, your brother. Don't try to remove the speck from your brother's eyes when you have a big pole in your eyes. I v Biblii je verš, kdy Ježíš říká, nesnaž se odstranit třísku z oka svého bratra, když máš trám ve svém. So here Jesus is talking about a speck Tady in Ježíš your brother's eyes. mluví o třísce v oku bratra. But yet you have a pole, a bigger pole in your eyes. Vy máte trám ve svém vlastním oku. So imagine that, okay? Představte si to. You have much more and the projection is small. U vás je něco hodně velikého, ale vaše projekce je taková, že vnímáte So maličkost. imagine that, how much love do you have inside of you so that you can perceive that in somebody else. Tak si představte, kolik lásky ve skutečnosti máte uvnitř sebe, když v druhém vnímáte trošku lásky. So you have a lot of love inside, much love inside of you. Máte v sobě mnoho lásky. That's why you can perceive it in somebody. A proto ji také můžete vnímat v druhých lidech. Každý si určitě myslí, že jste šťastný, vyrovnaný člověk, samozřejmě plný lásky. Stává se vám někdy, že třeba jste i zarmoucený, smutný? Everybody thinks for sure that you are very happy, that you are content, full of love. Are you ever sad? Well, there is everything. I will not say I'm not sad. I'm always happy. There is sometimes sadness also. Je ve mně všechno. Nebudu říkat, že nejsem nikdy smutný. Prostě někdy jsem smutný, někdy jsem šťastný. A co vás tak třeba někdy zarmoutí? What is the reason that you may be sad? Well, when I look at how people are, Když se podívám, jací lidé jsou, that make me sad. tak proto jsem někdy How smutný. to see how people think, Když vidím, jak lidé myslí act, that make me sad. a jak jednají, tak proto jsem někdy smutný. A co vás na tom nejvíc trápí, nebo co vás dělá smutným? Na té lidské povaze. What is the concrete aspect of the human character that makes you sad? Well, the mind. Mysl. To see how people think and how they run behind the way they think.
Když vidím, jakým způsobem lidé myslí a jak vlastně tu mysl následují. They don't even try to think a little bit, to utilize, Ani se nesnaží přemýšlet the brain really a in a proper nesnaží way. se používat mozek tak, jak by měli. A hlavně nesnaží se používat srdce, jak by měli. And they are not trying to use the heart properly. Well, it's true. Ano, pravda. Protože my ho potřebujeme, to srdíčko, na překonání ty duality, kterou plodí náš mozek. We need heart to overcome the duality that the mind is creating. Well, duality is everywhere, and this is where the mind always dwells. Dualita je všude a to je přesně místo, v níž přebývá mysl. Mm-hmm. And the heart is above that duality. A srdce je nad dualitou. When you dwell in the heart, then you are above it. Jakmile budete přebývat v srdci, tak se budete nacházet nad dualitou. Vy žijete v zemi, která má svůj osobní charakter, svoje schopnosti i slabosti. You are now living in a country with its special characteristics, weaknesses, strong sides. Byl to záměr, že jste se usídlil právě v této zemi? Was it your intention to live in the country you are living now? Well, I love it. Já mám tu zemi velmi rád. I always say that if you wherever the Divine Mother, God send you, A vždycky říkám, že jste tam, kam vás poslala it's božská always matka nebo for Bůh. the right reason. A vždycky vás tam pošle ze And správného looking důvodu. where we live, where I live, it's a great blessing because it's a vision which I had since small. A je velkým požehnáním, že žiju tam, kde žiju, protože jsem už měl vizi od mala. Especially if you have come to Sri Nilaya, Springen. Když se vydáte do Sri Nilaya, do Springen, There is this valley. tak je tam poblíže údolí. And this valley, the moment I saw that valley, I know this is where I belong. A když jsem to údolí poprvé uviděl, tak jsem věděl, že tam patřím. Even now, whenever I have a chance, I just go there and stand and just look at the valley because this is a vision since very, very small. A i teď, když mám čas, tak prostě jdu ven a jdu se podívat do toho údolí a užívám si to, protože tohle byla vize, kterou jsem měl už když mi bylo velmi málo. When you stand there and look at it, for me personally, I said, this is a sense that I belong there. Protože když tam stojím a dívám se okolo, tak je to pro mě známka toho, že tam patřím. You have a sense of belonging. Máte smysl, protože někam patříte. Home. Domov. Je něco, co byste chtěl sám sdělit mimo mou otázku? Is there anything you would like to say except for my questions? Well, there's a lot to say. Je toho mnoho co říci. But the most important thing is one have to change oneself. Ale to nejdůležitější je, že We can't expect people to change for us. že se člověk musí změnit. Nesmíme očekávat, že se lidé změní kvůli nám. And if we want to bring peace to this world, we want to bring changes to this world. Protože jestli chceme přinést světu změny a mír, We have to change ourselves. musíme změnit sami sebe. And that nobody can do apart from each individual person. A tohle za nás nikdo neudělá. We can say yes, everybody can take a flag and go around, peace, peace, peace. But if you don't become peaceful yourself, it's useless. Ano, můžeme si vzít vlaječky a vyjít do ulice, říkat mír, volat mír, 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 ale dokud se nezměníme sami v sobě, tak mír nenastane. So if we want this world to change, we have to become peace. Jestli chceme, aby se změnil svět, my sami se musíme stát mírem. Peace will come through loving. A mír přijde skrze lásku. And love will awake when you have faith. A láska přijde, když máte víru. Mohla bych si dovolit jednu otázku? May I have one question? Bylo by možné, že byste požehnal všem divákům, kteří se na vás dívají? Would it be possible for you to bless all people who are watching this television? Agnanam timirandhasya jnanam janashalakaya chakshurumilitam yena tasmai Shri Gurave Namaha. So, may God bless all
with his love, his peace, that he radiate his joy within the heart of all. But each individual person find the way in life, in love, in joy and peace. Kéž Bůh žehná každému, ať najde radost, lásku a své místo. And above all, with respect to all. S úctou vůči každému. And may peace reside in each person. Kéž mír přebývá v každé bytosti. May that peace be to all. Kéž je mír ve všem. Om Shanti, Shanti, Shanti. Nevím, jak mám vyjádřit slovy vděčnost a poděkování. I don't know how to express with words my gratitude and my thanks. Thank you. Poděkování za nás, za všechny. Thank you on behalf of all of us. Za to, že jste láska. For that you are love. Take a day. You all are, you know. Vy jste taky láskou všichni. A že jim nás probouzíte. Thank you for awakening the love inside of us. And just a reminder. Okay. Já to jenom připomínám.